Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! He's got plenty of pace for Borsky. And can he find the finish? Teď to chtělo přihrát Karlovi do běhu. Teď to chtělo o chviličku dřív. Heinz! Dobrý den. Dali jsme si trochu na čas, ale jsme opět tady a to dokonce se 150. dílem. Vele oblíbený Ondra Nováček si užívá dovolené a všechny na dálku zdraví. Pochopitelně osobitým způsobem. Dobrý den, vítejte u nového dílu Fotbal Focus podcastu. Jestli máte po víkendu trochu zkaženou náladu, že musíte opět do práce, tak nesmutněte. Máme pro vás náplast, pokud vás při pobíhání po trávníku nekousl policejní vlčák Rex, nebo vám pod nohami upivka a klobásy nevybouchl dělbuch, tak vítejte u nového Fotbal Focus podcastu. Hráči národního týmu možná právě teď čekají na letišti na spoj na dovolenou, my jsme si to nasměrovali přímo na Kavčí hory, jelikož je čas říci, vítejte u dalšího Fotbal Focus podcastu. Období temna bez nejvyšší soutěže, které určitě v nejednom z nás vzbudilo náznak deprese, se blíží ke svému konci. Takže se hlásíme u prvního dílu čtvrté sezóny. Vítejte. Žluté kloboučky, zvláštní penalty, pohledné akce i překvapivé výsledky. Díky moc, že nás posloucháte. Budeme rádi, když si pustíte třeba i další díly. Všechny jsou přehledně na webu fotbalfocus.cz a samozřejmě taky na Spotify, SoundCloudu, v iTunes a YouTube. Tak se mějte hezky. Ne, neloučíme se, tohle je teprve začátek. Vítejte u nového Fotbal Focus podcastu. Téma dnešního dílu je jasné, postup Slávie do Ligy mistrů a los základní skupiny. Na to vše se v horkém křesle po delším čase objevuje Tomáš Podvín. Ahoj. Nechybí ani zdokonalený Karel Herring z magazínu Football Club, který je teď o jeden slepák lehčí. Ahoj. A na sesli se krčí také Pavel Jahoda z webu ČT Sport. Ahoj. Od mikrofonu zdraví Hynek Roleček. Pojďme na to. Začněme u samotného postupu Slavie do Ligy mistrů přes Kluž, kterou Pražané v závěrečném předkole dvakrát porazili 1-0. Tomáši, když se ohledneš za tím dvojutkáním, řekl bys, že byl postup zcela zasloužený? Myslím si, že postup Slavie byl zasloužený, i když tam byly pasáže, kdy byla Kluž lepším týmem, byla nebezpečnější, hlavně se bavíme asi o druhém poločase v Rumunsku a možná takových těch prvních 20-25 minutách v Praze, kdy to bylo vidět, že to je od Slávie trošku nervózní, ale na druhou stranu bych řekl, že Slávie tam měla těch dominantních pasáží víc, měla víc šancí, ostatně koukal jsem i na expected goals, kde Slávie byla výrazně lepší, měla 1,24 za ten dvojzápas, zatímco Kluž 0,29, což je jako celkem velmi výrazný rozdíl. A celkově bych řekl, že to byl od Slávie takticky vyspělý výkon, že byla lepší než Kluž a ten postup si zasloužila za mě. Jako když se podíváme zejména na tu odvetu, tady navážu na Tomáše, tak mi se strašně líbilo, jakým dominantním způsobem Slávie tu odvetu zvládla. Ono by se třeba dalo říct, že mohla Slávie doma bránit to vedení 1-0, hrát takticky ze zadu, ale naopak jsme viděli Slávii, která presovala, která dominovala hřiště, když vezmeme, jak Tomáš teď zmínil, nějakou první čtvrthodinu, kdy si Kluž, zejména díky křídelním prostorům, vytvořila několik šancí, ale od té doby vlastně Kluž, která měla tlačit, neměla vůbec žádný tlak, naopak Slávie, řekněme, Kluž se často nepouštěl ani za půlku, skvěle hrál střed hřiště, který se mi strašně líbil, ať už tím, že vyhrával souboje, vynuloval Kluž, plus dobře přecházel do útoku, tak i práce celkově týmu, to, jak se dařilo směrem dopředu i dozadu, to pro mě je za velkou pochvalu a že ani Slávie na chvilku nepolovila, ten fyzický výkon byl skvělý v tomhle směru. No a já bych k tomu jenom dodal, v podstatě souhlasím s to, co už tady zaznělo, k tomu prvnímu zápasu se nemá smysl vracet. Obecně, prostě když jdete do tak těžkého zápasu, jako je tady odveta v playoff, tak se nedá očekávat nějaký prostě úplně spektákl a ofenzivní a tak dále. Ta Slavia, jako z mého pohledu i podle očekávání, já jsem to dával na Twitter, vzpomínám si na zápas, že hrála Plzeň proti Kodani, ta si dovezla ještě lepší výsledek a ten první poločas byla úplně jako zaseklá nebo zalekla, jo? Prostě tak, jak to bylo, tak blízko to cítila, že nehrála vůbec svůj fotbal, prohrávala, nakonec to otočila. Slavia přežila hlavně tam tu jednu velkou šanci, že jo, kdy to projelo tím vápnem, ale jako klobou dolů opravdu před tím, jak suverénně zvládla tu druhou půli, protože tam už nepustila Kluž do nějakého třeba 5-10minutového tlaku, takže z celkového pohledu určitě zasloužený postup. Řekl bych, že na tom týmu byla i cítit nějaká
psychická vyzrálost z minulé sezóny, kdy došli až do čtvrtfinále Evropské ligy a právě měli spoustu kritických momentů, ať už Sevilla nebo podobné utkání s Henkem, či boj o titul. A to si myslím, že kádr Slávy, který zůstal z velké části pohromadě, hodně posílilo a myslím, že to je jeden z důvodů, proč vlastně tu odvetu zvládla tak suverénně a v podstatě na jedničku. Ještě se teda hodně, že do toho skočím, potvrdilo, nebo já jsem před tím zápasem čekal, jestli se projeví to, že Slavia do té doby měla jenom ligu a neměla žádný velký těžký zápas pod tlakem v té sezóně, zatímco Kluž už prostě musela přejít přes Celtic a tak dále, a jestli Kluž bude mít v tomhle směru výhodu, ale v podstatě tím, jak měla Kluž nabitý program, tak se to jednak projevilo už na nějakých zraněních a je možný, že prostě nějakým způsobem už Když byli v té situaci, kdy museli dohánět, takže třeba už ke konci nebyli schopni úplně ze sebe vyždímat jakoby ten zbytek, to zase jo, to nic nesnižuje a tak dále, spíš je to jenom jako doplnění té mozaiky. Abychom jenom nechválili, dá se, Pavle, za dvoj utkání z Kluží Slavy podle tebe něco vytknout? Tak kdyby jsme jenom chválili nebo řekli, že to byl dokonalý výkon, tak je to podle mě špatně, protože by tam nebyl prostor pro progres. Samozřejmě po takovém výkonu se kritizuje složitě, ale jak zmínil už Tomáš, druhá půlka v Kluži lze podle mě nějakým způsobem kritizovat. A pokud bych vzal to dvojutkání jako celek, tak si myslím, že finálová fáze, ať už vezmeme první utkání, první poločas, kdy Slavia v Kluži strašně dominovala, ale kolem vápna měla problémy, co se týče přihrávky na zakončujícího, spoustu přihrávek končilo na nohách protihráčů. A když vezmu tu domácí odvetu, tak zatím ano, dařily se rychlé protiútoky, ale často se je nedařilo řešit dobře. Často byly ty přihrávky špatné, často šlo vidět, že na druhé straně je hráč, ale nedostalo ten křížný balon do těch volných prostorů. A tohle z mého pohledu, jestli něco vytknout, tak to bylo tohle řešení nějakého té finálové, předfinálové fáze. Paradoxně z toho nakonec, z tohle rychlého přenesení nebo rychlého dostání míče na druhou stranu padl ten gól, což a za to velká pochvala Janu Bořilovi, protože to, jak on do toho vápna šel agresivně, a když jsem to viděl v ten moment, kdy on tam dal ještě o ten jeden dotek navíc a v ten moment už bylo jasné, že buď bude penalta, nebo z toho bude obrovská šance, byl z toho nakonec gól. To, jak to tam zatáhl, to bylo v podstatě akce obránce světové třídy, ale jak říkám, něco vytknout určitě jde a je potřeba na tom neustále pracovat. Ale to už je finálovka Slávie, to jako dlouhodobější problém, to není úplně, že by to bylo téma jednoho zápasu. Když se, Tomáši, podíváš na vývoj Slávie pod koučem Trpišovským, dá se tohle považovat zatím za vrchol? Řekl bych výsledkově ano, protože ta cesta je hodně postupná. Vlastně první půl rok Trpišovského ve Slávii, výhra domácího poháru, potom první kompletní sezóna double, a samozřejmě tím ligovým titulem si vůbec řekli o tu možnost hrát tuhle mistrovskou část o Champions League, a to, že do Ligy mistrů postoupili, tak se samozřejmě dá považovat za současný ten nejvyšší bod toho, co zatím Slavia pod Jindřichem Trpišovským dokázala. Na druhou stranu, kdybych to měl brát herně, tak pro mě pořád zatím zůstává ten vrchol zápasy se Sevillou, s Chelsea, i třeba odveta v Henku, když si myslím, že Slavia hrála opravdu jako svůj nejlepší fotbal, byla v té nejlepší formě, je to logický, byla nejvíc rozehraná, všechno tam vlastně klapalo, kdežto třeba začátek téhle sezóny nebyl úplně optimální, některé věci tam skřípaly, hodně se probíraly odchody stoperů, únava hráčů a tak dále. A o to cenější zase na druhou stranu je, že Slavia přes Kluž postoupila a vlastně i my všichni jsme se tady shodli, že zaslouženě. Takže z tohohle pohledu to beru jako prozatímní vrchol, ale myslím si, že herně tam ještě prostor pro zlepšení určitě. Jako tam, ano, herně jo, ale to, co jsi zmínil, tady je fakt důležitý. Vždycky člověk řekne po pátém kole, řekne, jestli ten klub navázal už na to, co odváděl na jaře minulé sezony.
těch koncích, když se tomu klubu daří, jako myslím na konci těch sezóny, tak jede v Laufu nebo v Tranzu a prostě pálí jeden nebo jako poráží jedno za druhým, to je to, co vlastně se podařilo Slávii, takže ono je fakt složitý. A to, co bylo důležité, byť už se tady o té pauze a tak dále mluvilo, na druhou stranu je dobře, že najednou se o krátké pauze nemluví, jo. Ale je dobře, že vlastně Slavia nepotřebovala být připravena na druhé, třetí ligové kolo, aby herně dominovala. Měla obrovskou výhodu, pomohlo jí to i právě kvůli tomu, aby se ti stopeři sehráli a tak dále. Vybojovala si tu výhodu, že mohla jít až do playoff a dokázala toho využít. A myslím si, že je to opravdu, ty jsi to vyjmenoval pěkně postupně, že je to vrchol ten, který oni si před dvěma lety dali a je z mého pohledu je vždycky na tom nejlepší, když to, ta postupná cesta, která je z mého pohledu ve fotbalu ta, neříkám ta jediná, ale je řekněme taková ta nejprověřenější, tak když tou postupnou cestou, že se tam ten klub dostal, by tam byly samozřejmě překážky, jedno to léto se přestupově vůbec v to léto, kdy se snažili přeskočit nějaký, vývoj přirozený nákupem velkých jmen a tak dále, tak tam vlastně přišla jediná taková, řekněme, brzda nebo takový trošku sešup, jo. Ale když se to vlastně potom vrátilo do těch kolejí, kdy si trenér ve spolupráci s Janem Nezmarem a samozřejmě s dalšími postupně doplňoval ten klub podle svého, tak se to prostě přesně ten progres pravidelný, ale postupný a šlo to nahoru a vyvrcholilo to opravdu tady tím vynikajícím úspěchem. Tomáši, před sezónou se hodně mluvilo o situaci v defenzivě Slavie. My jsme to hodně řešili. Ukázalo duo Hovorka Kudela, že Slavia v nich má ideální náhradu za dvojici Deli Ngade. Takhle, řekl bych jako klobouk dolů před dvojicí Kudela Hovorka. Asi nikdo v čele s trenérem Trpišovským nemohl čekat, že v tuhle chvíli bude mít Slávy jeden inkasovaný gól. To je fantastická vizitka celé defenzívy a oni jsou samozřejmě jakoby srdce té obrany. Na druhou stranu pořád si myslím, že jejich limit není tak vysoko, jako byl limit Deliho s Gadem. Pořád to jsou pro mě hráči, kteří ve formě můžou zvládat ještě větší zápasy, mohl by s nimi klub mířit ještě o něco výš, ale zase vracím se k tomu, že tohle to je skvělá práce trenéra Trpišovského, že umím si představit, že spousta jiných klubů by prostě po odchodu Deliho s Gadem zmatkovala, narychlo by přiváděla zase stopera ze zahraničí, protože se to přece předtím povedlo. On vsadil na hráče, které zná, byl to i třeba trochu risk, mohlo tam přijít zranění jednoho z nich a mohl být průšvih, ale on věděl, nebo nechtěl do toho týmu nějakým způsobem zasahovat, vyplatilo se mu to, klobouk dolů. Podle mě, co se týče nějaké budoucnosti, tak stejně bude muset Slavia ten postupera řešit tuplem po odchodu Alexe Krále, jestli se to dotáhne. Ale už je to v mnohem příjemnější situaci, není to jakoby akutní potřeba, v tom smyslu potřebujeme tam rychle někoho zařadit. Teď má Slavia stabilní stoperskou dvojici, podle mě na Českou ligu velmi nadstandardní. Co se týče Ligy mistrů, budeme se ještě o té skupiny bavit, tak to by asi musela přivíst Virgila van Dijka se Sergio Ramosem. To by bylo pěkný duo ve Slávy, hele. To by se mi tam asi líbilo. Jsi skoro blej, jenom no. Kdo by dělal kapitána z nich, no. Asi Souček vlastně by zůstal. ale jenom dopovím tu myšlenku, že myslím si, že teď je Slávy a co se stoperu týče v tomhle jakoby v komfortnější situaci, že ten základ má. Hovorka s Kudelou ukázali, že na to mají, dá se na ně spolehnout. A teď už je to jenom o tom, jestli je Slávie dokáže správně doplnit. Ono v tomhle bylo strašně, jako po tom dvojzápase s Kluží, tak se okamžitě začal psát, jak skvělé duo to je a jak najednou všichni ty, co nějak pochybovali o tom nově tvořeném duo stoperském, jak by se měli chytnout za nos a v podstatě se omluvit. Ano, já naprosto souhlasím s tím, co tady řekl Tomáš, to se dá podepsat. Pro mě ale pořád zůstává jisté ale v tom, že Slávie zatím nenarazila na nějakého
na nějaký tým s extrémně silným útočníkem nebo s extrémně silným útokem. Ať se podíváme na ligu, kde to byly týmy, které jsou v současnosti tuším všichni ve spodní tabulce, anebo ve všem respektu ke Kluži, tak ten útok taky nebyl žádný extra. Takže já jsem zvědavý na duo Hovorka, Kudela, až narazí na Ligu mistrů, což je ale zase druhý extrém, což to už jsou zase útočníci zase někde jinde, ale třeba až vyzvou Plzeň, až vyzvou Spartu. No, spíš která, na té mezinárodní. Tak, no, chtělo by to takový soupeře v podstatě ražení Evropské ligy, kdyby tak to bylo otestováno, ta jejich skutečná kvalita. Ale do současného bodu hráli naprosto skvěle. Myslím, že i já jsem pozitivně překvapen, jak rychle si to sedlo, zejména Hovorka vlastně měl asistenci na ten gól teďka v Edenu, takže z tohohle pohledu výborná práce trenéra Tarpišovského, výborná práce obou těch stoperů, jak, nebo respektive celé té defenzivy, jak pracuje dohromady. Ale pořád já tam mám jisté ale, že uvidíme, jaký hráči si, co předvedou proti náročnějšímu soupeři. Já myslím, když si vzpomenu, když jsme se potkali před sezonou a řešili jsme odchody stoperů, že jsme neříkali, že to je prostě na zavření a tak dále, že to slabina je, nebo oslabení to bude, a právě ne ani tak pro ligové zápasy, přesně, jako tak, pro ty těžké zápasy v Evropě. Prostě ještě my ještě nevíme, jestli tady ta stoperská dvojice by zvládla zápasy ala jako zvládla Slavia se Sevillou, jak hrála s Chelsea a tak dále. To není vůbec jako jejich spochybňování, nebo to, že někdo teď může ano předhazovat, jo, nevěřili jste ani v klubu. Neříkám, že nevěřili, ale hledali řešení. Opravdu tam byla varianta s nákupem typologicky podobného stopera, jako byli, jako bylo Deli s Gadem, takže to nebylo, až pak teda došli, si vyhodnotili, že jim to, že to zatím nechají takhle, takže řešilo, sami nevěděli, jak to bude fungovat a tak dále. A zase velký plus je, když si trenér přivede hráče, kterého zná z předchozího klubu, respektive ten hráč zná jeho herní styl, ta adaptace je pak mnohonásobně urychlená. Ale plus je to znát, jako kde je ta slabina znát, nebo slabina, ten jistý, kde se, tak jsou ty standard, no. No a nezmyšleno, kde je znát, že ta dvojice prostě má nějaký limit, jak tady zmiňoval Tomáš, tak jsou to standardní situace, kde najednou Slavia není tak silná, protože vám ta chybí vám tam dva takhle výrazní v podstatě hromotluci, to je špatné slovo, ale prostě hráči, kteří v tomhle byli strašně silní, ať už hlavičkově nebo navázáním nejlepších obránců soupeře. A to je teďka vidět, plus teda proti Kluži mě překvapilo, kolik standardek bylo překopnutých strašně dozadu a nepřesných, což by se došlo teda připsat ještě k té něčemu, na čem by šlo zapracovat, tak zpřesnění standardních situací, když to zní paradoxně po tom signálu, co padl v Kluži. Ale i on, když jsme viděli tu fotku samotnou, tak nebyl úplně přesný, jak bylo namalováno na tabuli. Ale tomhle vidím taky ještě, když se nad tím teďka zamyslím, jistý prostor ke zlepšení. Tomáš to tady už nakousl, odchod Alexe Krále do Spartaku Moskva za nějakých 300 milionů korun, který je už takřka na spadnutí. Jak velká ztráta to je a jak chápeš ten přestup, Karle? Zase bych to rozdělil do dvou řekněme, rovin. Pokud k tomu dojde za tu sumu, kterou Spartak Moskva nabízí, tak za hráče, defenzivního hráče, je to přestup, který se jako musel udělat z pohledu klubu. Jo, tam, prostě tady jsme, před sezónou jsme se bavili o Tomáši Součkovi a tak dále, o těch sumách. Spíš jsme byli ne že kritičtí, ale spíš jsme říkali, že takové nabídky by se neměly odmítat při normálně fungujícím klubu, který je závislý i na prodeji hráčů. Jako to, že Alex Král zapadl skvěle do Slavie, to, že měl velký přínos, to je, o tom se nemusíme vůbec bavit. To, že ten progres u něj ještě bude, nebo doufáme, že bude dál pokračovat, fajn. Ale nemůžeme říct, že je to pro Slavii nenahraditelný hráč. Třeba na začátku sezóny právě ještě asi jak na něj dolehla ta pauza, nebo tohle, tak na začátku nenastupoval. Takže když si to porovnám, jeho roli v týmu a tu sumu, kterou prostě Spartak nabídl, tak si myslím, že klub opravdu na to musel, nebo zřejmě kývne. Jo. A takže z tohoto pohledu je to pro mě logické.
logické, to neznamená, že když klub udělá Ligu mistrů, že už teď jako nemusí prodávat ty hráče, jo? Protože samozřejmě nemyslím tím vyprodávat, ale pokud přijde cena nad poměry, tak proč to nevyužít? Henk má jistou Ligu mistrů, nebo už měl po minulé sezóně, a stejně, když přišly velké nabídky, tak prostě ty hráče prodal, protože zase nikdy nevíte, jestli takovou sumu za defenzivního hráče z České ligy, jestli dostanete. Druhá otázka, jak to bude pro Alexe Krále, protože Spartak Moskva, bývali tam hráči čeští, myslím, v ruských moskevských klubech. Co je pro něj důležité, je, aby si ho opravdu vybral trenér, aby ho tam opravdu chtěli, protože známe případy, jako byl Luboš Kalouda, tam vlastně on přišel do CSKA a ten trenér v podstatě ani o něm jako nevěděl, nebo příliš o něj nestál, jo. To byly tenkrát nějaké dohody trošku jiného rázu a na tom hráči se to podepsalo, mu to vlastně stoplo kariéru, že on tam vůbec nehrál, jo. Takže doufejme, že tohle je prostě tak, jak to má být. Druhá pro něj nevýhoda, herně tam růst může, druhá nevýhoda pro něj je, že když by po 2-3 letech, z Ruska se špatně odchází ven jako na západ, jo, protože ty ruské kluby, když dostanou nějakou zajímavou nabídku, tak právě to je to ten opak, jo, že řeknou, je to až tak tolik nezajímá, tak jestli to je o 3 miliony víc nebo ne. Jo, neodchází se tam snadno. Z Ruska se neodchází snadno. Tak ono to byla dobrá přestupní adresa, si myslím, někdy v roce, já nevím, kdy tam byla Radek Kováč, kdy tam byli Jiří Jarošík a generace Rusů jako Aršavin, Pogrebňák, Pavlučenko. Tohle byla liga, kde naopak se dalo vykopat. A ty kluby na ruské hráče, respektive ruskou ligu, pravidelně sledovali, ale oni je sledují i teď, ale když jsem si to projížděl, nebo takhle spoustu lidí mi tam psalo návrhy, Lukáš Pečeně vystřelil Ponceho, což to byl legitimní hráč, ale jinak málo hráčů odchází teďka do Ruska, jakože s tím stylem, že přijdou do Ruska, dokáží tam udělat nějaký herní progres a potom jdou dál. Často tam chodí už hráči, o které je v ten moment velký zájem na západě, oni jdou ale za penězma, tam si odehrají rok, dva, často jim to nesedne a potom jdou na západ, protože ty kluby o ně stále stojí a často se ta cena třeba padne o něco dolů. Ale v tomhle já jsem k tomu přestupu hodně opatrný a nevím, co si o tom myslet. Pro mě, jak tady zmínil Karel, ale z pohledu hráče ta nabídka musí být obrovská, protože odejít, když postoupíte do Ligy mistrů, poté ještě s vědomím, no to bylo asi, se to domlouvalo bez vědomí té skupiny, ale teďka s vědinou té skupiny, za předpokladu, že Spartak Moskva neudělal ani základní skupinu Evropské ligy, protože včera vylétl s Bragou, takže budete hrát jenom ruskou ligu. Kubok. No, takže tam není vlastně moc argumentů, proč tam jít mimo peníze. Takže v tomhle, když rok zpátky se snad mluvilo, že Alex Král měl jít do Bordeaux, který by bylo asi v tomhle směru jakožto přestupní stanice ideálnější. Tam jsem právě chtěl říct přesně s těma pohárama, no, že bohužel rok jako má jistý bez pohárů a to je hrozná škoda. Na druhou stranu, jak říkal tady Karel, a já jsem to prostě zachytil na Twitteru strašně moc jako naštvaných fanoušků, jako to teď budete rozprodávat kádr, prostě za mě nabídka 12 milionů euro na Alexe Krále, to podle mě fakt jako nejde odmítnout a tu Slavii naprosto chápu. Jako podívejme se na Ajax, který udělal semifinále Ligy mistrů, všichni jsme ho neskutečně obdivovali a co mají říkat fanoušci tam, ale já myslím, že tam to naopak spíš chápou, že oni jako vědí, že tihle hráči nikdy jako nebudou v tom Ajaxu zůstávat celou kariéru a to není o tom, že by nebyli srdcaři, oni pro ten klub udělali všechno, ale je to prostě logický vývoj jak pro to hráče, tak pro ten klub. Tady mi možná trochu chybí to A, ten pro toho hráče. No. Pro ten klub jednoznačně, pro hráče s otazníkama, co už jste tady právě říkali. Tam ještě jedna věc, vždycky se pak řeší, jako že je neudrží ani ta Liga mistrů, jo? Nebo tady tohle. Protože já si vzpomínám, i Vladimír Darina, aby tam už to bylo taky předdohodnuté, ale ten vlastně věděl, že si Ligu mistrů nezahraje a šel do Freiburgu, nešel ani do týmu, šel do Bundesligy, což je samozřejmě z mého pohledu rozdíl, jo? To je ten rozdíl, který mi jako, když
tohle přirovnání použiju, tak samozřejmě tohle je rozdíl, ale šel vlastně do týmu, který se zachraňoval nebo bojoval o záchranu, jo, takže ta Liga mistrů, já jsem se když se o tom s někým bavil, ta Liga mistrů je super, je to vidíno jako hrom, ale vy víte, že si ji zahrajete zhruba plus minus půl roku nebo čtvrt roku, jo. Zatímco tady, když někam přestoupíte, tak máte prostě ten příjem nebo celkově tady tohle máte zajištěný na 2, 3, 4 roky podle toho, jakou máte smlouvu. Zase, jo, když jdete do té Bundesligy, tak vám to i garantuje těžké zápasy ve skvělých atmosférách prakticky každý týden. Jako chápu Alexe Krále, pokud dostal obrovskou nabídku, tak ho nebudu nazývat, jak se to tady teďka často říkalo, žoldákem a tak dále, je to naprosto přirozená reakce a jenom teda doufejme, že se tam jeho fotbalová kariéra nějak nezasekne. Na druhou stranu, ona by se mohla zaseknout i kdekoliv jinde, kdyby šel na západ, jo? To jsme viděli v Itálii některých českých hráčů a tak dále, jo? To znamená, to nejde jenom říct, že prostě je to Rusko, tak je to špatně, zatímco jinde by jeho kariéra šla krásně nahoru. Tak bude to pro ně určitě zajímavé, tam hraje André Schirrle, tam hraje a ještě někdo je teďka v útoku, teďka úplně nechci vlásnout. Někdo v útoku určitě bude. Ale nějaký hráč, tuším, co hrál, to je jedno. Ale teď nemůže googlovat, protože máme vypnuté mobily. Za AS Řím, ale to je jedno. Ale z tohle pohledu to může být taky progres, že to potkáte hráče, kteří prošli západními kluby, v podstatě Chelsea, Dortmundem a podobné. A plus teda musím uznat, abych to zase nedostal omlácený v hlavu, tak podepisu to, co řekli kluci, že klub udělal, nebo pravděpodobně udělá fantastický krok, protože 12 milionů to je lambáda, ale prostě pro mě tam zůstává, ale vlastně budu jenom mile překvapený, když to dopadne dobře, protože pro mě Alex Král je tak specifický univerzál, který viděli jsme, že dokáže hrát stopera skvěle, hrát defenzivního záložníka skvěle, dokáže hrát i řekněme svým způsobem nějakého ofenzivnější typ záložníka, takže univerzál moderního ražení a pro mě prostě tenhle hráč měl jít na druhou stranu Evropy od nás, ale nakonec to může dopadnout, takže to Rusko skutečně bude skvělá přestupní stanice, ale uvidíme asi až za blízkých měsících, letech. Důležité teďka je, aby pravidelně nastupoval v základní sestavě Spartaku, což jak zmiňoval Karel, asi bude o trenérovi, a když za něj dají 12 milionů euro, tak tuším, že ty plány mají nějaké, doufám, pozitivně naladěné. Vraťme se ještě na chvilku ke Kluži. Do odvety na hrotu naskočil Milan Škoda. Nastává renesance tohoto střelce v sešívaném dresu a je to podle tebe, Pavle, dobrá volba? Když ho vezmu ten jeho výkon vlastně v odvetě v Kluži, tak hrál skvěle. To, kolik on podstoupil soubojů, to, kolik on jich vyhrál a bylo znát, jak těm stoperům to neustále znepříjemňuje. Zapojoval se do pressingu, předvedl fakt, když jsem ho sledoval, tak předvedl fakt skvělý výkon, řekl bych z mého pohledu, nebo velice solidní. A třeba když jsem pak sledoval Jusufa, jak hrál, tak zatímco Jusuf je techničtější, dokáže s tím míčem přece jenom líp pracovat, tak potom těch soubojích bylo znát, že on je měkčí, že najednou ty souboje, kdy Milan Škoda aspoň rozdal, tak Jusuf v tomhle byl takový, že právě on nechtěl dostat. Takže v tomhle Milana Škodu je potřeba pochválit, zároveň pro mě je to ale jako signál, že Slávě má problém v útoku, pokud zabudováváte v takhle důležitých zápasech, dáváte do útoku Milana Škodu, o něm se mluvilo, že v podstatě ještě kdy to bylo, půl roku zpátky, čtvrt roku zpátky se mluvilo nahlas o tom, že Milan Škoda v podstatě ve Slávii se dostává už na druhou kolej a najednou pro Slávii je v takhle klíčovém zápase útočníkem číslo 1. Tím nijak nechci dehonestovat Milana Škodu, on, to je prostě klubová legenda, který tam dokázal velké věci, dal velké góly, ale pro mě je to jenom signál toho, že Slávie doteďka nevyřešila tu palčivou věc a to je vyřešit útok. A je to pro ní na zvážení, jak tomhle postupovat, protože... Myslím si, že by tu otázku mohlo pomoci vyřešit těch 12 milionů eur. Ještě mají peníze z Ligy mistrů, že jo, to se tak... Přesně tak. Ne, ale jako, když se podíváte na ty 4 útočníky, beru tím i Stanislava Tecla, samozřejmě, který mu to bude trvat ten návrat, on je z nich pořád
nejgólovější. Jo. Na začátku měl nějaké zdravotní problémy, pak musím přiznat, že mě trošku překvapovalo, že už jsem čekal v některých zápasech ligový, že ho tam trenér dá, protože když pak nastupoval v některých zápasech, že ho dával tam v Budějovicích, dával gol, jeden mu neuznali, takže s potenciálem je na tom pořád nejlepší střelecky, jo, nebo tohle. Ale to, co ty jsi říkal, že bylo možná překvapení, že ho zařadil do Odvety, mně se na tom, a nevím, jak moc se o tom mluvilo, na tom úspěchu Slavie ještě si myslím, že je jedna věc. A to, když se podíváme na věkové složení kádru. No. Já vím, že tady v Česku, hlavně někteří kolegové, novináři mladší, ty milují prostě jak věkový průměr je na 22 let, tak je to špatně a všichni by měli hrát s mladýma a tak dále. Věkový průměr základní jedenáctky Slavie v Odvětě byl, jestli jsem to dobře spočítal ráno, ráno se spouštěl do matematiky. No právě, ale skalplačku. 26,3. Jo. 26,3. Bylo tam 7 hráčů, myslím, že 7 ve věkovém od 24 do 28. Jenom 2 byli pod 24, Alex Král a Peter Olajinka. Jo. Takže z mého pohledu věkově naprosto skvěle složený tým, právě tak, a už se zkušenými hráči, jo, ať už to byl hlavně třeba Milan Škoda, ale i ti hráči, kteří už si prošli všemi těmi ostrými bitvami, které jste tady zmiňovali. A i proto Slavia ten dvojzápas zvládla i po jako řekněme, mentální stránce velmi dobře. Takže to je z mého pohledu jeden z dalších důležitých faktorů, proč se to Slávii podařilo. A my se k těm skupinám ještě dostaneme, ale vzhledem k tomu, co Slávii čeká za soupeře, tak to budou ty utkání, kde potřebujete toho útočníka, řekněme, nadstandardního charakteru, aby dával v těch klíčových momentech, nebo řekněme, nečekám, že Slavia by měla v těch zápasech velký počet šancí a vy potřebujete, aby ten útočník byl skutečně produktivní, abyste se o něj mohli opřít, když on se tam dostane, tak aby to dal. Zatím vidíme, že Slavia v tomhle silně pokulhává a jak zmiňoval Tomáš, abych se klidně nebál do tohohle prostě před tou Ligou mistrů zainvestovat s výhledem i na to, že jste získal, nebo pravděpodobně získáte peníze za Alexe Krále. Já pořád čekám, a tohle jen tak jako ze strany, já pořád čekám na Richmonda Boakyho z Červené zvězdy, aby přišel do České ligy. Takže to, já si ho pamatuju, jak hrál tehdy proti Spartě a to mě strašně bavil jako útočník. Tam hrálo tak několik hráčů dobře a ty skončili ve Spartě a už tak dobře. Ne, ale jako v tom Česku ten přechod je pak... Je to máš pravdu. Ale promiň, já jsem ti teďka přerušil... Ne, však to byl takový jako... joke, ale... No, pod lidí se nesmál. se přiznají na Petru, že se nasmáli, Pavle, jo? Ne, ale samozřejmě my mluvíme o peníze na to budou, prostředky na to budou, ale teďka zase, koho? No? Protože z České ligy tam mě takhle rychle, když si přijedu, mě nikdo nenapadá. A z ciziny a už jdete zase do toho rizika, o kterém jsme se bavili, že ne vždycky se to povede a tak dále. No. Jako, ale je to zajímavé na tom je, že je to záležitost, která už trvá, nevyvstala v létě, tak jako odchody stoperů, jo, ale už je to delší dobu a bude zajímavé, jak to podle vyřeší. Mě tam může být trochu problém v tom, že ten útočník musí být přesně to, co říkal Pavel, musí to být zakončovatel, ale zároveň to musí být pracant, aby prostě seděl do toho systému, který Trpišovský ze Slaví hraje. A i v podstatě vzhledem k té skupině Ligy mistrů, jak už jsme se tady několikrát bavili, tak to nebudou zápasy, kdy by si Slavia mohla dovolit, aby tam jeden hráč zůstával viset. To bude muset pracovat na 100%. A to může být ten problém, asi i tady v podcastu byl třeba několikrát zmíněný Komličenko. Tohle byla asi ta stránka, proč ten přestup nedopadl, nebo proč třeba Slavia neměla o něj úplně zájem. A upřímně řekněme si, i když se podíváme na ta největší světová jména, tak asi nenajdeme až tolik hráčů, kteří by byli zároveň jako výborným zakončovatelem, útočníkem do vápna a zároveň prostě pracantem pro tým. Takže i možná, nebo hlavně asi proto je třeba to hledání složitější, než by se mohlo na první pohled zdát. A možná, když ho najdeš, tak naopak stojí takový prachy, že už si to Slavii nemůže dovolit. A teď jsem si uvědomil, že mluvím o nějakém potenciální herní náhradě nebo hráčské náhradě, tak
co je vidět, že Slávy udělala dobře, což je případ Alexe Krále. Nevím teda, jestli to bude reakce na to případná, ale nákup Oscara, který si myslím, že teďka by mohl okamžitě zalepit tu díru a myslím, že by vlastně, ano, bude to nějaké zvykání na systém, ale nemusela by ta díra být tak velká, že on by mohl být tím hráčem, který tu ztrátu rychle zalátá. Když už tady Carlos, ty myslím, říkal, že to není hráč, který je vlastně nepostradatelný, tak v tomhle Slávě udělala fantastický krok, že má tady tenhle backup, v podstatě skvěle adaptovaného hráče na Českou ligu, který podle mě navíc skutečně je nadstandardní hráč České ligy. Takže v tomhle je to pro mě výborný krok, že teďka není potřeba rychle někde hledat v nějakém, že jste dostali fantastickou nabídku a rychle budete sondovat kde koho, ale máte tam připravený ten toho hráče, kterého si můžete stáhnout. Teda já nevím, teda no, snad, to je otázka, jestli si ho můžou stáhnout, ale já si myslím, že něco takového tam bude pro případ takovéhohle přestupu. Určitě bude zhánět, ale zároveň tam má Traoreho, jo, no, který je, říkám, ten se pravidelně střídával, že? Nebo možná hrál o něco míň, ale vždycky to byla spíš rovnocenná náhrada, než kdyby to byla nějaká ztráta. Ale budou to muset řešit Slávy v té souvislosti, co ty jsi říkal, protože Alex Král byl braný jako, řekněme, jako čtvrtá alternativa na stopera, jo, takže tam se to určitě řešit bude. Slavia kvůli boji o ligu mistrů přivedla Nikolaje Stanča a cíl byl splněn. Jak moc k tomu tento rumunský hráč přispěl podle tebe, Tomáši? Řekl bych, že k tomu určitým způsobem přispěl. Na druhou stranu očekávám, že ještě půjde nahoru. Věřím tomu, že pod právě Trpišovského vedením ten jeho nějaký herní vrchol teprve přijde za pár měsíců. Je vidět, že tam je ještě potřeba souhra se spoluhráči, určitě se může zlepšit i co se týče fyzičky. A co se týče těch výkonů Stančia, tak řekl bych, že už měl momenty, kdy potvrdil to, proč ho Slávě brala. To znamená vynikající kopací technika, standardní situace. Ačkoliv paradoxně v tom druhém zápase, jak už tady jednou Pavel zmiňoval, to úplně Stančovi nelítalo, tak třeba v tom prvním jsem si úplně u televize říkal, že mít takovýho hráče ve svém středu je prostě skvělý, protože každý roh, každý přímák znamená velký nebezpečí. Co ukázal jednoznačně, to je střela z větší vzdálenosti, mít takovýho hráče v týmu, zase obrovský plus. Naopak, kde od něj já ještě očekávám mnohem víc, tak to je právě ta předfinální fáze. Tam ještě to chybělo více průnikových přihrávek. Občas někdy třeba i ta střela byla trochu uspěchaná. Takže v tomhle právě myslím, že je ten největší potenciál, kde Stančů může jít nahoru. A já jako věřím tomu, že nahoru půjde. A vlastně od prvního momentu u něj nějakým způsobem nepochybuji o tom, že je to velmi dobrý přestup pro Slávy. No jenom k tomu, že na něm si myslím, že je i vidět a on si to hlavně musí, jemu se to musí hlavně líbit, že on je tam braný jako, on tam nevyčnívá v tom smyslu, že není na něj upřená ta totální pozornost, tak jak bylo ve Spartě, jo? Protože tam to stálo okolo něj, když to nešlo jemu, tak se Spartě tolik nedařilo a všecko vlastně bylo, co udělá on, jestli bude mít gól, asistenci a tak dále. Tady on samozřejmě se od něj musí očekávat nadstandardní výkony, ale pořád je zabalený, řekněme, jako do toho týmu okolo a není to prostě taková ta stoprocentní pozornost jenom na jeho výkon. Ale je tam vidět, jak trenér Trpišovský o tom mluvil a je to podle mě krásně zná, ten progres, který tam je po fyzické stránce i po nějaký stránce návykový na ten systém, že je zápas od zápasu vidět, že Nikolaj Stanču pomalu, není to jako skokově, ale pomalu roste, a jak zmiňoval Tomáš, je ještě znát, že některé ty automatizmy tam ještě nejsou mezi těmi hráči, že Nikolaj Stanču má nějakou myšlenku a spoluhráči úplně zatím nedokáží pokaždé přečíst a udělají třeba pohyb tam, kam to Stanču zrovna neměl na mysli. Faktem je, že ale to trio, které hrálo proti Kluži, což byl Souček, Král a Stanču, tak fungovalo skvěle. A on má, jak zmiňoval Karel, on má zaprvé výhodu, že není na něj upřená veškerá pozornost a má výhodu, že má takovouhle podporu v podstatě za zády, kdy máte takhle hráče, kteří to odběhají i za předpokladu, že vy byste si třeba takzvaně odfoukl. Ale tady za sebe, že Nikola Stanču je vidět na něm, že ten systém dodržuje, že skutečně presoval,
makal na tom hřišti, snažil se vykrývat prostory, takže jak zmiňoval Tomáš, já si myslím, že Slávě z něho ještě bude víc profitovat v následujících týdnech a měsících. Pořád si myslím, že to byl fantastický nákup z tohohle pohledu. K tomu bych možná ještě řekl, často chválím Slávy za to koncepční dlouhodobé přemýšlení pod duem vlastně Nezmar Trpišovský. A zase nákup Stančia a jeho progres to zase přesně potvrzuje. Oni prostě přesně věděli, kdy ho chtějí zařadit, že si ho chtějí připravit na tenhle dvojzápas. A i když se zápas doma s Olomoucí, příklad, úplně nedařilo, fanoušci po něm v podstatě volali, oni moc dobře věděli, že ještě není připravený na to, aby hrál poločas. Jo, dostal zase 20 minut, dostával to postupně, určitě v tréninku, měl individuální program a oni se ho prostě na tenhle dvojzápas připravili, ačkoliv samozřejmě oni, podle mě, i my víme, že to určitě ještě není Stančů vrchol. Jen postup do Ligy mistrů přinese do kasy Slávie necelých 400 milionů korun. Jak je tento zisk, Karle, podle tebe pro pražský klub důležitý a jak moc si po postupu oddechl Jaroslav Tvrdík? No, myslím, že si oddechl výrazně, protože by to byl, já nechci použít si velký problém, to, ale prostě ty cíle byly jasně dané a bylo by to nesplnění cíle. Jo? A on sám na té úvodní tiskové konferenci, když říkal vlastně, že neprodávali, nechtěli prodat Tomáše Součka a tak dále, tak zároveň ale zmínil, že klub už chce vlastně i ekonomicky se dostat, řekněme, na nulu, nebo prostě, že už to nemůžou být ty minusové roky a tak dále. Takže z tohoto pohledu je to velmi důležitý krok nebo velký úspěch pro Slávy i z pohledu finanční stránky, protože tak, jak se občas někde v zákulisí zaslechne ty, řekněme, ty příjmy nebo ta finanční pomoc ze strany majitele už, co se týká té hotovosti, by už asi nebyla na takové úrovni, to znamená pro Slávy je to hodně důležité, že si vlastně sáhne na tady ty peníze, nebo že je bude mít, plus další peníze z prodeje, teda pokud k němu dojde Alexe Krále, takže jako může to klubu jenom pomoct. No, myslím si, že ještě vlastně objevil se, že ho takový pohled, jestli myslím, že to psal Kuba Konečný na Twitteru, že vlastně že se ty role definitivně prohodily, že jo, Sparta, Slavia, a na jak dlouho to bude. A já si vzpomínám, že úplně přesně tohle se řešilo, když postoupila Slavia poprvé do Ligy mistrů a Sparta už začínala mít to hluší období, a tak se taky říkalo, jak dlouho to Slaví vydrží, a oni to prostě pak strašným způsobem zbabrali, nakupovali hráči, kterým dávali na tu dobu půl milionové platy, a což pak se nepovedl postup, že jo, přes Tiraspol, a začal vlastně pát. Jo. Teď si nemyslím, že by tady ta situace vůbec nastala, nebo v této době, tam všechno záleží samozřejmě jo, na majiteli, ale takže je to tam mnohem, ten základ samozřejmě je tam mnohem stabilnější, mnohem líp to funguje. Samozřejmě to je signál asi pro čínské majitele. Já úplně nevím, jakou oni mají úplně ideu, proč vlastní Slávy, a do toho to se asi nebudu úplně zajíždět, ale z pohledu takového, tak ten postup do Ligy mistrů je asi to, co majitel chce, pokud má nějakou sportovní ambici, že bude vidět vaše reklama, Cityku bude vidět v Lize mistrů, tedy na obrazovkách v podstatě celého světa, protože ty zápasy s Barcelonou určitě budou sledované, minimálně s Barcelonou, ale i s Dortmundem, Interem budou sledované po celém světě, takže je to i třeba takový signál pro toho majitele, aby pustil třeba další finanční prostředky, ale je to také dobré pro to, aby klub byl soběstačný tím, kolik získal peněz, a je to v podstatě reklama i pro ten klub samostatný, že jo, že najednou se ve světě bude víc mluvit o tom, kdo je Slávie, nebude se psát, jak teďka v nějakých německých listech potom postupu se psalo, že pohrají Dortmund hraje s Interem, s Barcelonou a s Prahou, takže třeba se ten tým víc etabluje v povědomí veřejnosti. Navíc, co říkal tady Carlos, tu první éru, tak ono se to celkem jako málo ví, ale ten pád Slávie vlastně začal i ve chvíli, kdy já jsem tam přišel do Dortmundu. Kukačka. Teďka už to asi jako nevíde,
tak tohle už by Slávy hrozit nemělo. Nemáš plán tam jít na nějakou trenérskou pozici do 2 let, jo? Několik mládeží. A ty jsi ten míč nepromáhl tenkrát. To je pravda, to je pravda. Slávě se bude nesporně mnohem víc mluvit a mluvit se bude určitě více o jejich hráčích. Pavle, o kom myslíš, že se bude po této sezóně Ligy mistrů mluvit v souvislosti s odchodem ze Slávie, kdo bude mít největší šanci, kdo se nejvíc ukáže? On to tady zmínil Karel a myslím, že jsme to i zmiňovali. Ono jako je samozřejmě krásné, vlastně navážu na to, co teď jsem teďka řekl, že budete víc vidět, o těch hráčích se bude víc mluvit, najednou někdo z Anglie zjistí víc, kdo je Tomáš Souček, nebo z Itálie zjistí víc, kdo je Tomáš Souček. Na druhou stranu, s výhledem na to, jakou mají ti hráči skupinu, nebo ten tým skupinu, tak bude strašně těžké, aby tam někdo předvedl, se prodal. Navíc, co prodává? Neprodává týmový výkon, který hraje, když hrajete proti Chelsea fantasticky fyzicky, týmově uhrajete výborný výkon, nebo týmově uděláte Sevillu s fantastickým závěrem, ale přestup vám udělá nějaký fantastický individuální výkon. Vzpomeňme na Tomáše Rosického, který se takhle prodal Lize mistrů. Vím, že posledně se snad začal mluvit o Ševčíkovi, když dal Chelsea 2 branky. Do té doby jako bychom neřekli, že Petr Ševčík má fantastické jaro, ale dal 2 góly a najednou se začal Petr Ševčík skloňovat s případným odchodem do ciziny. Najednou si ho třeba všimli v Anglii a to jenom z důvodu toho, že předvedl nějaký fantastický individuální výkon. A Slávie je přeci jenom více postavená na nějakém týmovém duchu a na nějakém týmovém konceptu, který funguje skvěle. Já jsem na to strašně zvědavý, jak si povede v Lize mistrů, ale že bych teďka řekl, jo, Petr Olajinka se prodá, protože se mu bude dařit, nejsem si úplně jistý. Plus defenzivní hráči úplně nevím, až se tam bude větrat Messi, jestli to bude reklama. Může to být v případě asi jako Tomáše Součka, to může být jako rozhodující, jako nálepka pro potenciální zájemce, kterých asi je dost tuhle dobu a neustále se mluví o tom, že jeho cena by měla růst, nebo fanoušci o tom neustále mluví, že ta cena je dost nízko, tak tohle vlastně může být takzvaná jako zkouška, jestli on je hráčem, který má mít tu vyšší cenovku nebo ne, protože narazí na tu světovou elitu a uvidíme, jak obstojí. Pro něj to asi bude jako, nebo on by měl být hráčem, o kterém se bude hodně mluvit. Nejvíc svoji cenu může zvýšit asi Ondřej Kolář, že? No. Protože bude fakt. Ale to je to, co se, jsme se tady bavili, když to budeme zase, jestli to je 10-12 milionů, jestli je to adekvátní, jestli nemají počkat na Ligu mistrů a tam to víc zvýšit. Když vidíme tu skupinu, jaká je pravděpodobnost, že to, co ty říkáš, aby si ten hráč zvedl tu svoji cenu, tak musí, nemůže mu vyjít jeden zápas doma s Interem Milan, ale musel by to prostě opakovaně tam předvádět, aby ta cena rostla. Jo? A jaká je pravděpodobnost, že v tuhle fázi, v tuhle chvíli, že se to někomu může povést. Jo? Je určitě menší, protože vidíme, co je tam za kvalitu tím a právě vůbec neříkám, že by Slavia měla skončit z nula bodů a tak dále. Může se jí nějaký zápas povést, ale ta pravděpodobnost je menší. Proto je z mého pohledu logické, když přijde nabídka na 10-12 milionů, že toho hráče prodám, protože my nemůžeme vědět, jak moc by se ta cena zvedla. Nemyslím si, že by to šlo do nějakých případných extrémů. No, takže. Pokud třeba a ještě druhá věc je, že to jsem chtěl promiň, jenom, že se mluví, že by pak mohl v zimě někdo odejít. Zimní přestupy berme jenom jako nouzové řešení pro české hráče, jsou velmi složité, protože tam mají zimní přestávku a přijdou do klubu, kde oni jsou rozjetí a když beru západní Evropu a ten hráč tam přijde po odpočinku, dohání to a tak dále, není to ideální změna v zimě. Jako pokud bych si pak měl ještě vybrat hráče, který tak si myslím, že krajní beci, to myslím, že čeká velká zábava, tak pokud by obstáli, tak pro ně by to mohla být super reklama. Plus Nikolé Stanču, pokud se dostane na tu 100% úroveň, tak si myslím, že on má ten potenciál ukázat tu individuální kvalitu, která je nadstandardní, takže pokud ti mám ještě dodat nějaká jména, o které jsi žádal, tak tohle budou oni. A co trenér Jindřich Trpišovský? Nemyslíš si, Tomáši, že by on mohl brzy zamířit někam do ciziny po takových výsledcích? Jako proč ne? Proč ne? Asi samozřejmě nevidím to nějakým krátkodobým horizontu. Je tam několik proti od jazyků
až po to, že Jindřich Trpišovský je zatím zvyklý hodně pracovat s těmi hráči, které dlouhodobě zná, hodně ten tým, a je to i takové české specifikum, a já neříkám, že špatné, podle mě není špatné, ale víme, hodně tady stojíme na té partě v té kabině a že ten tým spolu opravdu žije, což v zahraničí, zvlášť se bavíme o tom západě, tak prostě není. Na druhou stranu ti hráči v těch top zahraničních ligách jsou, ještě bych řekl, jako mnohem větší 100% profíci. A podle mě Jindřich Trpišovský ukazuje, že s hráči pracovat umí, a to teď nemyslím jenom jako lidsky, ale i sportovně. Jeho týmy mají celkem jako jasnou herní koncepci, ti hráči přesně vědí, jak chtějí hrát, a přitom tam je prostor i pro nějakou, teď nemůžu najít to slovo, v kufru, hele, improvizaci. Takže jako není to zase jedna šablona, ze které by se nemohlo jakoby vystoupit, ale prostě říkám si, s tím v podstatě jeho myšlením, s jeho vystupováním, za mě by to minimálně za zkoušku někdy v budoucnu určitě stálo, a upřímně říkám, že bych byl moc rád, kdybychom zase po nějaké době měli úspěšného trenéra i v jedné z těch lepších zahraničních lig. A jenom bych k tomu ještě doplnil, že obecně Jindřich Trpišovský a Tupolem, kdyby se povedlo něco takového, by mohl být a měl by být v mnoha věcech i příkladem pro další, hlavně třeba mladší český trenéry v tom, že podle mě jeho vystupování a chování je opravdu na té západní úrovni. A to mně se líbí. Pro mě trenér Trpišovský, to, co zmínil už Tomáš tady, tak pro mě on je strašně silný v tom, jak dokáže vlastně fungovat v té kabině. On je takový ten, pro mě, když ho vidím, tak je to takový ten trenér ala trochu Klopp, ala zejména Klopp, který prostě žije s tou kabinou, a pro mě nejsem v té kabině, nejsem jeho svěřenec, ale když to vnímám takhle zvenku, tak je to prototyp trenéra, za kterým prostě jdete a pro kterého uděláte první, poslední, protože za ním se prvé už je nějaká jasná idea stylu fotbalu, který navíc funguje, a vidíme ho hrát s týmem Bago, vidíme ho, jak dokáže mluvit, jak je příjemný v podstatě na tiskovce, jak dokáže ty hráče chránit, a tohle je prostě pro mě prototyp trenéra, pro kterého vy budete jako hráč žít a pro kterého vy na tom hřišti uděláte úplně 100%, protože on není jenom váš nadřízený, ale je to, řekněme, psycholog, kamarád, zapadá do té party, a tohle je jako, pokud by se naučil řeč dobře a je tam pořád všechno tady to, co říkal Tomáš, nějaké nové prostředí a teda, ale pro mě v tomhle je to trenér, který skutečně má ten potenciál mířit na západ a má potenciál stát se úspěšným, protože tohle jsou vlastnosti velkých trenérů pro mě, a je asi jenom, a on si udělal za tu dobu obrovskou reklamu, už v Evropské lize, v lize. On má velký podíl s realizačním týmem, nejenom on, ale i celý realizační tým, na tom, že Slavia teďka vede zase ligu a přešla právě přes Kluž. Takže, jak zmínil Tomáš, jestli je některý trenér, který by měl mít úspěch na západě, ne na východě, ale i na západě v nějakých top 5 ligách, tak si myslím, že on by to mohl být. Jiného asi v Česku nevidím teďka. No, on není v Česku, on je v Polsku. Vítězslav Lavička, jako si myslím, že bych ho zařadil do téhle skupiny, Jindřich Trpišovský jednoznačně. Zároveň já jsem se potkal před 2-3 týdny s Ivanem Haškem a na tohle téma jsme se bavili, protože jsem chtěl něco psát, ale bohužel to nestihnu do dalšího čísla, kvůli těm, že jsem musel na chvíli do té nemocnice, ale a já jsem se optal na několik věcí. Jednak, jestli si myslí, že vlastně čeští trenéři vůbec mají ambici jít ven, a on mi na to odpověděl, že si myslí, že ano, ale že těch fakturů je tam opravdu spousta, jo? Jednak ta řeč. Ale i to se dá přejít, byť je to samozřejmě limit. Víme, že Bielsa
pořád mluví, že jo, přes překladatele, že jo, nebo tohle, a jsou i další, ale samozřejmě ten jazyk je klíčový. Ivan Hašek byl ve Štrasburku, který navíc znal, což je taky strašná výhoda. On tam hrál, takže přišel do prostředí, které znal, ale sám říká, že v té francouzštině bydí, mluví plynule, že jo, výborně, takže jsou věci, které vlastně, když pak potřebuje na toho hráče nějak emotivně přenést a tak dál nějaký tohle, tak to neuměl už tak vyjádřit přesně jak v té češtině. Pak samozřejmě druhá věc je stěhování, stěhujete obecně, když to beru, stěhujete rodinu, teď záleží, v jakém jste, kolik máte let, jestli už máte děti odrostlé, jestli už mají mnoučata a tak dále, těch faktur je tam fakt celá řada, ale to, co by byl největší skok, jednak to, co jsi řekl správně jako ten druhý bod, on zatím, což není vůbec jako myšleno hanlivě, měl ten luxus, nebo prostě, ten, že si pracoval, vlastně pracuje s týmem, který si může sám poskládat, postavit. Jo? V té cizině by to bylo minimální v úvodu, tady to máš a pracuji s tím. A ta kabina je strašně důležitá. Jenom řeknu, vlastně ukočírovat, jo? Protože tam my jsme zvyklí, tak jak jsme to tady říkáme, kdo trošičku vybočuje, tak už ho srovnáváme, jo? A jsme zvyklí na ten takový, na ten náš celek, zatímco v těch zahraničních klubech tam jsou individuality a musíte si s nima poradit. A zmiňoval mi Peggyho Liundulu, vlastně když ho měl ve Štrasburku, tak byl nějaký první tréninky nebo tohle a oni měli trénink v 10.30 a byli tam i odpoledne, no a ten přijel ve čtyři odpoledne a on mi říká, kde jsi byl, a on, já jsem spal. Říká, no dobře, ty jsi spal, ale trénink byl v 10.30 a ty jsi tady ve 4. No, tak jo. Říká, dobře, když myslíš, tak jo. No a nepostavil ho, byla to už tehdy hvězda, nepostavil ho a říká, že ten kluk skoro brečel před tím zápasem, no ale prostě byl tvrdý, neustoupil mu, potrestal ho a říká, a do dneška se stane, že mi jednou za půl roku, za čtvrt roku zavolá a tohle. Ale říká, že prostě ukočírování kabiny je mnohonásobně těžší než v Česku. A možná, ty jsi to právě naznačil, by měl, když jsme se bavili o těch výhodách, tak by měl Jindřich Trpišovský jednu velkou nevýhodu a to právě... Pardon, to právě, že není bývalým známým hráčem, což právě třeba v té kabině u některých těch hráčů by mohlo trochu uškodit, zatímco my tady bereme ten jeho příběh od těch Horních Měcholup až prostě do Ligy mistrů jako něco fantastického, tak spousta hráčů furt bude vlastně jako, a co to je Slavie? Takže jako, že v tomhle by mohl mít třeba nevýhodu, ale už by to zase bylo o něm, jestli by to, určitě to není nepřekonatelná překážka, což ostatně trenéři typu Mourinho jednoznačně dokázal. Jednak Graham Potter v Brightonu teďka má taky příběh vlastně, kdy on ze 7. švédské ligy, že on šel do Švédska, se přestěhoval, že jsem tam učil nebo tohle a z nižších soutěží se tam vykopal a navíc to, co jsi zmínil, v té cizině už tady v těch klubech jsou v té kabině profesionálové a tam pak záleží, jak silná je pozice toho trenéra, to vedení, kterého si tam přivede, jak je schopné ho bránit. Teď už se pojďme podívat na los, který do skupiny ke Slavii poslal těžké váhy, Barcelonu, Inter Milan a Dortmund. Karle, je to vůbec nejhorší možná skupina pro sešívané, co se týče herní stránky? Tak úplně to, samozřejmě jsou tam další těžké skupiny, ale tohle je opravdu jako raketa, nebo jak to říct, nebo výborně to vystihl ta reakce vlastně slavistických funkcionářů, která se navíc stala jako z mého pohledu sympatická velmi a udělalo to obrovskou reklamu, jo, jako tomu klubu, myslím si, že v dobrým, protože viděl jsem to na twitterovém účtu BT Sport a dalších, jo, takže to bylo fakt úsměvný a v podstatě taková reakce, která to vystihuje, jako do Ligy mistrů, tak jak to říká Pavel Vrba, do Ligy mistrů jdete s tím, že chcete, budete rád, když ty první dva jsou atraktivní, což se splnilo, a s tím třetím chcete bojovat o to třetí místo. Viktoria Plzeň na to štěstí měla, že jo, měla Baté, měla CSKA, Moskva, neříkám, že to jsou jako slabé týmy, ale jsou to týmy, se kterými si to můžete vyrovnaně rozdat. Barcelona jasná, jako myslím, bez debat, kde
kam patří. Dortmund to samé, Inter Milan je na vzestupu, je tam Conte trenér, přišli posily, takže to bude velmi, velmi těžké. A zároveň je to pro Slavii, to může být nepříjemné v tom, že když jsou tam takhle tři nabouchané týmy, a je pravděpodobné, nebo je možné, je pravděpodobnější, že budou bojovat až do posledních kol, třeba o to druhé, třetí místo. Takže to, co měla Plzeň někdy výhodu, když přijela Roma, když přijela AS Řím, už nechával odpočívat něco, někoho, když přijel AC Milan tehdy, taky už to, jo. A tady ta pravděpodobnost, že by prostě ten tým v tom šestém utkání přijel a prostřídal hráče a tak dál, bude nižší, no. Takhle to vlastně měli v minulé sezóně, když byla skupina Paris Saint-Germain, Liverpool, Neapol a k ním Červená zvězda. Mm-hmm. A vlastně jakákoliv ztráta ze zvězdou, ať už doma nebo venku, což znamenala obrovský problém. Že? A nakonec Liverpool byl nucený, vlastně musel ten poslední zápas doma z Neapolí zvládnout, kdežto Neapoli stačila remíza. Takže to vlastně zachránil Alisson úplně v závěru tím zákrokem. Myslím, že v Interu jsou taky radit, měli minulý rok Tottenham a ještě někoho. Jo. Eindhoven. A ještě měli někdo, kdo tak tu skupinu... Tak to ten tam byl z Barcelonu. No, Barcelona. A ten vlastně udělal ten bod na Barceloně v posledním zápase a tím vlastně ale postoupil. Ono je taky, pokud se z toho tria si dá vybrat tým, který jako slovo hratelný je v tomhle případě jako dost nadsazený, jo? Ale který mi přijde, že by v tuhle dobu mohl být nějakým způsobem zranitelný, tak je právě Inter, který že jo, prochází nějakým změnami, přišel tam Conte. Takže dá se říct, že každý bod bude pro Pražany dobrý, nebo mají šanci na nějaký větší úspěch, Tomáši? Řekl bych, že každý bod bude dobrý. Upřímně říkám, pokud tam bude nějaký tříbodový zápas, tak to bude velký úspěch. A když jsme se tady právě o těch jednotlivých soupeřích bavili, jak to Karel krátce rozebral, tak obecně bych řekl, že největší šance by měla být Inter doma. Mm-hmm. Víme, že speciálně Italové vyjedou ven a ještě jako soupeř, kterého by mohli podcenit, tak tam možná bude papírově ta šance nejvyšší. Na druhou stranu, to, co už jsme teďka tady říkali, je dost možný, že i tyhle velké týmy budou hrát o každý bod a nebudou si moci dovolit ztratit a tím by se jejich motivace měla zvedat. Tuplem, když mají nového trenéra Conteho, který víme je velmi náročný a určitě jemu bude Evropská liga málo, takže bude chtít za každou cenu i z tak těžké skupiny postoupit. Takže jenom, abych odpověděl na tu otázku, za mě každý bod bude úspěchem a v podstatě se můžeme, i když obecně vždycky jako říkám, měřme jako vysoko a tohle, v tomhle zase samozřejmě buďme realisti, obecně si myslím, že třeba v těch venkovních zápasech i třeba těsná prohra po sympatickém výkonu může být vlastně úspěchem. Ono, když teda mluvíme o bodech, tak je to teda nepříjemnost ta skupina i pro koeficient, protože kolik z toho se bude dát udělat bodu. Bude každý, jak zmínil Tomáš, každý bod do tabulky i každý bod nebo nějaká desetina bodů pro koeficient bude v tomhle případě strašně těžká získat a je to velký problém. Ono, pro fanoušky je to samozřejmě krásná skupina, jako udělat si výjezd do Barcelony, do Milána a do Dortmundu. Myslím, že to snad ani líp skoro nešlo, ale z pohledu, já vím, že teda někteří fanoušci razí takovou tu taktiku PEEP koeficient, což naprosto v pořádku, když to tak vidí, ale je to problém, no. Je to... Tak jsou tam ty bonusové body? Jsou tam bonusové body, to... což je jakoby dvě výhry v evropské, nebo ve skupině, že? Vlastně jako dvě výhry, čtyři body, že jo? Takže to je nějaký... To jo, ale jakože... Takový parák záchrany, jo, malinký. Jo, ale vidina dalšího velkého jasný. Zisku není moc jako optimistická. Že? Ale jako jasně, že, ale na druhou stranu prostě Slavia si jako dokázala, že umí hrát, řekněme, tady s tou vyšší střední třídou, nebo jak by se to dalo nazvat, Sevilla, Chelsea a tak dále, možná ještě vyšší než tohle. Ale ještě druhá věc je samozřejmě, že v té skupině, teď jsem se do toho zamotal, jo, už vím, možná malinko plus zase, když si vzpomínám na Plzeň, tak třeba když hrála první zápas v Lize mistrů, hrála ho doma s Borisovem a ona ho zremizovala, přitom jsem přesvědčený, že a prostě byla tam zná zase nervozita, první zápas v Lize mistrů, historii a tak dále a jsem přesvědčen, kdyby pak narazila o něj o měsíc později, že už by je doma porazila, už byla víc ošlehaná. Slavia začne venku na Interu,
tak je to možná lepší, než kdyby s ním začínala doma, protože tam opravdu by to mohlo nějak... Tam už v tom pátém zápase už bude taky bude obšlehaná. A jestli jsem se teda díval dobře, druhý je Dortmund, druhé kolo, to znamená stejně jako Plzeň bude mít ten dvojzápas s Barcelonou pěkně po kupě, že vlastně třetí, čtvrtý zápas s Barcelonou, tak to... Jako já se na to těším i z toho pohledu, že uvidíme... Plzeň v minulý sezóně měla podobnou skupinu, měla tam Real, že jo, tak měla tam italský tým, tak jsem na to sám zvědavý. A jinak platí výrok, který jsem si zapamatoval a který se mi strašně líbil od Davida Limberského. Evropská liga je o fotbale, Liga mistrů je o běhání, jako pro české kluby, jo, takže jsem na to zvědavý. Tak v tomhle směru zase je to prostě Slavia na to ideální, která je tak fyzicky skvělá. Jako pro mě, jak jste teďka zmínil dobře, jako ten první zápas na Interu, jako v mých očích je to místo potenciálně pro nějaké překvapení, protože Inter hraje doma, bude velké očekávání, ví, jakou má skupinu, takže bezpodmínečně musí vyhrát za každou cenu. A Slavie tam jede z pohledu, může překvapit, bude to pro ně něco nového. A pokud by se jí dařilo hrát svůj styl hry, plus jsme se tady bavili o Inter má nového trenéra, ten tým prochází nějakou změnou, je to za jak dlouho, je to za 14 dní, takže těch zápasů tolik nahraných mít nebude. Teďka přichází Alexis Sanchez, který taky si bude nějakou dobu s tím týmem sehrávat. Takže, přichází reprepauza. Tak, přichází reprepauza. Oni jsou tam, jako jsou to takové detaily, pravděpodobnost samozřejmě není nijak velká, ale pro mě tenhle první zápas skutečně, kdybych si měl vybrat jeden, tak já v něm vidím potenciál, jako protože by tam Slavie třeba i ten bod mohla by jako udolovat s tím, v jaké formě nebo jaký rozdíl sehranosti těch týmů je. Ale bude to strašně těžké každý zápas a každý zápas bude vlastně i škola pro ty hráče. A nemyslím si, že by Slavia měla dopadnout navzdory té ultrakvalitě, se kterou se bude setkávat, že by měla dopadnout jako ty kluby, které měly 0 a skóre 1-14 a tak dále, to si nemyslím. Ono se o Slavii všude, když si to stačí číst zahraniční servery, tak jako se píše o Slavii jako skoro nejslabší, jednom z nejslabších týmů celé té Ligy mistrů a já si to třeba až tak nemyslím a v tomhle je zase výhoda Pražanů, že můžou překvapit, že bude to o tom. Ono se tam, řekne se, profesionálové nikdy to nepodceníte, ale tak ono se vám to do hlavy dostane, že hrajete jenom s českým týmem, jenom s nějakou Slaví Praha, kde neznáte jediného hráče. Jako dokážu si živě představit, že ten Inter do toho půjde s tím, že to prostě půjde samo. A pokud by se zadařilo třeba dát pitomého rychlého góla, tak najednou se to... tak se to najednou může otočit. Jako jsou to prostě takové jako úplně malé detaily, ale které... nějakou naději jako v mých očích tam jako přináší. Mohl by na soupeře platit fyzický styl Slavie, nebo jaké jsou ty hlavní zbraně, které by mohly... To jsi řekl, no. Ten týmový výkon, agresivní fyzický styl fotbalu a skvělé fungování křídelních hráčů, které potom to bude a v tomhle bodě by byl právě skvělý ten útočník, který by to tam jako z toho mála dával góly, ale to, co jsi řekl, tohle na tom Slavě bude muset hrát týmově a pokud se jí to bude dařit, nebude se dopouštět v zásadních individuálních chyb, tak to může být tím klíčem. Ukázalo to se Sevilla, ukázalo to s Chelsea, ukázalo to i s Henkem, že se dokáže skvěle připravit díky realizačnímu týmu a pokud předvede týmový výkon, tak i dokáže zaskočit velké váhy, která Sevilla a Chelsea jsou. Ten její styl je nepříjemný, že? Pro soupeře bolí, musí se běhat, jo, a tak dále, takže tam bude opravdu hodně záležet na té produktivitě, na tom, co zmiňuješ a na defenzivě, jak to bude fungovat. A tady se vracíme vlastně k tématu defenziva Slavie a versus Lukaku třeba, který má, nevím kolik má kilo, ale ta jeho síla je tak obrovská, že jeho předskočit nebo vyhrát s ním souboj jako hlavičkový nebude vůbec žádný met a to zase nechci nějak dehonestovat, ale tohle bude jako ukázka toho, jestli ta stoperská dvojice obstojí. Tak ještě si dovolím jednu provokativní otázku. Nebylo by pro Slávy z hlediska potenciálního úspěchu lepší, když se podíváme na ten těžký los a tu absenci toho třetího hratelného v úvozovkách týmu, aby hrála ten fotbal, aby hrála Evropskou ligu Slávy? 100% ne. 100% ne. Už jsem to psal i na Twitteru.
v tomhle prostě my jsme jakoby vysoko, chtějme hrát Ligu mistrů, básníme tady o tom, víme, že už jenom při té znělce, jako máme husí kůži, ta Evropská liga nikdy taková nebude a navíc i tam můžete dostat jako fakt nepříjemnou těžkou skupinu. Plus za mě dvojzápas s Interem, dvojzápas s Dortmundem, dvojzápas s Barcelonou, i kdyby z některých těch dvojzápasů mělo být 0 bodů, což je i jako celkem pravděpodobný, tak za mě to dá tomu týmu i do budoucna mnohem víc než dvojzápas s Astanou, s Karabachem, ze kterého jako taky třeba uděláte jenom 3 body, někdy 4, ale obecně hlavně prostě chtějme hrát Ligu mistrů a hlavně tady jde o to, že v ideálním případě jsme teď měli 3 týmy v Evropské lize, 2 dejme tomu, a Slávy v Lize mistrů a vůbec by tady ta otázka jakoby nepřišla na přetřes, takže na tohle mám celkem jako jasnou odpověď. Jsme na tu Evropskou ligu tak zvyklí, že nám to líto, že tam to nemá. Ne, ale pro Slávy, to už to Pavel to naznačoval, pro Slávy je to obrovská reklama jako pro ten klub, protože vlastně první zápas na Interu se hraje v ten dřívější čas, to znamená, to jde do světa, to uvidí celý svět ten zápas. Jo. I ten druhej. I ten druhej je taky dřívější. Jo. Takže všechny zpravodajské Sky Sports, BT Sport, to bude tam, prostě tam budou zmínky o tom. Jo. Takže to je obrovská, obrovská reklama a to je, byť ta samozřejmě ta skupina je extrémně těžká, tak je to jednoznačně plus pro klub, pro ty hráče, pro ten český fotbal. A z tohohle pohledu by mě strašně bavilo, kdyby Slávě třeba na tom Interu uhrála tu remízu, najednou to téma, kdo je Slávě, co to je za tým, co najednou, jako, který je po druhé v historii v Lize mistrů, jak najednou by to ožil ten zájem o ten v podstatě silně podceňovaný tým, který jako, když se na to objektivně podíváme, ne z našeho, ale nějakého anglického, italského, španělského pohledu, jak to je v podstatě skupina 3 týmů a někoho. Takže tohle by bylo super, kdyby se to změnilo, kdyby se najednou řekl, hele, tady je potenciál týmu, který hraje hodně fyzicky, skvěle nás, v podstatě skvěle ten Inter vynuloval. Tohle by mě jako hodně potěšilo, kdyby se něco takového v tom prvním zápase povedlo a bylo by to výrazné téma třeba celého toho prvního kola Ligy mistrů, protože ono to často bývá, že se v podstatě favoriti semelou ty horší týmy, takže tohle by bylo strašně zajímavé. A to je spíš přání, než jako, že by něco jiného. Podívejme se teď i do dalších skupin a taky na favority na celkové vítězství. Karle, když se podíváš na složení skupin, která podle tebe je ta nejatraktivnější? Z pohledu koncentrace těch velkých týmů je opravdu to, asi ta skupina Slavie, pak je tam ještě skupina, kde je Juventus, Atletico, Leverkusen a Lokomotiv. Jo? Tím nemyslím ten Lokomotiv, ale 3 tam jsou. No a pak samozřejmě nejzajímavější, co se týká nejvyrovnanější skupiny, je ta se Zenitem Benfica, že tam doplňte Lipsko a Lyon. No. Takže to bude ta skupina, kde teda budou všichni tohle. No a vítězem losuje Manchester City. Myslím, viděl některé ty gify na Twitteru, jak si tam plácají ty, tam bylo jako hezky, když ty děti čtou nějaký papír a strašně se u toho řežou smíchy a reakce Manchester City po vylosování. No, takže těm se to podařilo. No. Ono celkem zajímavé, když už teď říkal Karel, jako ta nejhratel, nebo kde by mohl každý postoupit, je i ta vlastně skupina z Chelsea, kde myslím Lille, Valencia a Ajax. Kde to, když víme, v jakém stavu je současnosti Chelsea, teda, že dostává hodně gólů, ale ten tým je v nějakém přerodu, tak je to taky skupina, kde může nastat spoustu překvapení a teďka do Lille někdo přišel. Jo, Renato Sanchez, takže to i takový klub jako Lille, kde bychom si řekli, že by mělo vylítnout, tak to nemusí být pravda, může to být taky hodně zajímavá skupina v tomhle směru. Tak Pavel si tady tipnul Lille, tak Tomáši, máš taky tip na někoho, na nějaké překvapení, nějaké skupině, kdo by mohl vylétnout? Je to těžký, budu asi jako překvapený, když jeden z těch top týmů vypadne, samozřejmě mimo slavistickou skupinu, kde jako jeden silný tým vypadne určitě,
teoreticky by mohli i dva. Ale když jsem se na ty skupiny díval a říkal jsem si, kdybych musel jeden vybrat, tak budu celkem zvědavý na Tottenham, který má vlastně náročný dvojzápas s Bayernem, do toho víme, jak našlapaný je program v Premier League, a číhá tam ze třetího vlastně koše Olympiakos, což je podle mě jako velmi, velmi silný a nepříjemný soupeř. Takže tam si myslím, že by třeba teoreticky toto Tottenham nemusel mít až tak jednoduchý. Zároveň zase říkám, překvapilo by mě to, jo, kdyby vypadl. A jinak z těch ostatních skupin za mě jsou tam buď ty dvojce, anebo je tam zase skupina vyrovnaných 4, případně už si ty vyrovnaných 3, takže tam vlastně nebude nějakým velkým překvapením, kromě samozřejmě City, kdyby vypadly, ale to nevím, co by se muselo stát, tak tam jinak samozřejmě žádný velký překvapení nebudou, ať už postoupí kdokoliv. Já si myslím, ty jsi zmínil Tottenham a já bych tam místo toho hrál právě Chelsea, která tady už zazněla, jo? Protože ta má vyrovnanou skupinu, těžkou skupinu, a prostě se vším, co se ví, to znamená, že ten kádr je úzký. Není tak, tam jsou šikovní ty hráči, není tak ještě zkušený a hlavně jakmile se tam začne ten program do toho jí mísit a má úzký kádr, nebo užší kádr, než je obvyklé u tady těch top týmů, tak si myslím, že se tam může, že by se mohla dostat do problému. Teď je jasná, krystalicky čistá otázka, kdo je pro tebe, Karle, favoritem na titul? To je fakt jak tahání z toho z klobouku. Také vytáhni ty králíky. Karle, tak já to... No je, takhle, tak z mého pohledu City, jo, protože oni i v minulé sezóně, když si vezmeme, co rozhodlo o jejich vyřazení, jo, ten prostě offside, že jo, malinký, a já si myslím, že kdyby oni přešli přes Tottenham, takže by tu Ligu mistrů vyhráli a možná by Liverpool měl titul v lize, protože by se prohodili ty, ale to už je takové, jsou už jenom takové hry, jenom spíš spekulativní, ale tak z mého pohledu třeba, kdyby měl fakt vybrat jeden tým, protože víme, jakým způsobem do toho City budou šlapat, že je to pro ně ta meta, kterou ještě nemají, tak bych řekl Manchester City. Kdybych teďka musel vzít všechny svoje peníze a na jeden tým je vsadit, tak to dám na City, no. Tak bych to podepsal navíc. Oni mají... Šetři peníze. Tam je... No, nepůjdu. Jako tam je faktor, který už teď byl zmíněný. Jako pro mě City v současnosti jsou asi nejlepší tým světa, jako klubový. Asi, jako co se týče nějaký z dlouhodobého hlediska a jakým fotbalem se prezentují, ale vlastně důvod, proč City by to tenhle rok měli udělat, o to víc je to, že tam ta 14-denní zimní přestávka, je to sice blbých 14 dní, ale tomu týmu to může výrazně pomoci v nějak, konečně tam je pro City nějaká krátká pauza, tohle tomu týmu může tady takhle v tom závěrečném boji dost pomoct, plus City vyřešili další jako otázky, co se kádru týče, a je ještě silnější než loni, a jak zmínil Karel tam, a ono je to 2 roky už po sobě, že? Kdyby City nevylítli v ten takový moment, tak ty Ligu mistrů udělají tenhle rok, jestli se vyhnou nějakému zase blackoutu, tak si myslím, že k tomu titulu už musí dojít, a pro ně je to jako asi priorita číslo 1, a si myslím, že oni by klidně tenhle rok pustili anglickou ligu a brali Ligu mistrů, protože myslím, že pro Guardiolu Karel si tady tak jako spokojeně pousmál. Já doufám, že to tak dopadne celkem ten scénář, na který myslí Karel, že Liverpool dělá titul a Manchester City Ligu mistrů. Ale myslím, že i pro Guardiolu, který v Bayernu na ten ušatý pohár nedosáhla, je mu to neustále připomínáno, že je to trenér, který to udělal s Barcelonou, ale poté už ne, tak já si myslím, že pro ně je to taky extrémní motivace konečně ukázat, hele, já dokážu vyhrát i tuhle soutěž. Zejména pro Tomáše by to určitě bylo takové to bolestné, jak by to ten trenér Barcelony dotáhl. No já jsem to chtěl jako doplnit, aby to nevyznělo špatně. Já ze srdce doufám, že to si ty nevyhraje, no, samozřejmě. Já si chtěl říct, že nebavme se jenom o anglických týmech a zeptejme se Tomáše, jaká je šance Barcelony, jo? No tak Barcelona má extrémně složitou základní skupinu, samozřejmě. Barcelona je jako asi jedním z těch top 3 třeba favoritů, naopak z nich asi teďka zatím vypadává papírově Real,
ale já budu samozřejmě doufat, že bude pokračovat trend z let minulých a Barcelona i City pěkně ty vyřazováčky nezvládnou. A nesmíme zapomínat ani na Juventus, jo? Ronaldo je to další rok, přišel De Ligt, ten tým je zase o něco dál. Pro mě jako Juventus, kdybych si měl tipnout, tak to udělá buď tento nebo příští rok, protože tenhle rok si bude muset zvyknout zase na nějaký Sarriho styl, který je dost specifický, ale zase základní skupina pro takovýhle tým je spíš zžívací, než že by měli okamžitě předvádět to top. Oni tu ligu asi zvládnou a bez větších problémů, nebo asi. Ten tým je fakt tak extrémně silný na Itálii. A pak už to bude otázka, jak si to sedne celé, ale ten potenciál Juventus má obrovský. Takže jako pro mě oni, pokud bych měl vybrat asi jako první City, jako pro mě z pohledu favoritu a těsně za ním je Juventus, navíc Ronaldo je tam druhý rok, je to detail, ale zase je víc, najednou je víc žitý s tím týmem, myslím, že hráči zase ví, kam mu to mají dávat o něco více, takže tohle jsou takové detaily, které ten Juventus můžou posunout zase dál. A kdo je pro vás černým koněm? Kdo bude takový nástupce Ajaxu? No. Těžké otázky, těžké. jako tak... já bych možná zmínil Atletico Madrid. To byl první, co mě... Protože oni sice oslabili před touhle sezónou, nebo měli několik odchodů, zároveň za mě jako skvěle i posílili, což i ten úvod ligy zase dokazuje, že ten tým vypadá vlastně jako kdyby tam až tolik změn neproběhlo. A oni jsou prostě turnajovým týmem a věřím, nebo myslím si, že je bude pro každýho těžký porazit. Navíc Joao Felix... Promiň, já to ještě podtrhnu tím, že to říká Tomáš, posluchači to nemůžou vidět, který má na sobě tričko s Realem Madrid, s logem Realu Madrid. Já samozřejmě úmyslně dávám od Realu teď pozornost pryč, že není potřeba tady ve Football Focus podcastu vytvářet další tlak na Zidana. Na Zidana a spol. Naučil se za Mourinhovy éry, jak se stavuje tlak. Mourinho, Podvíňo. Ale... Atletico udělalo výborný kauf. Pro mě je překvapivé, jak rychle se adaptoval Joao Felix, který nasypali do něho tak obrovské finance a už v těch prvních utkáních za Atletico ukazoval, jaký on má potenciál, že skutečně může, a je to teda, nevím, jestli odvážné tvrzení, ale že může klidně překonat, co se týče nějakého významu pro ten tým Griezmana, který skončil v Barceloně, protože to, co on si dovolil v těch prvních utkáních, kdy tam prošel přes 4 hráče s neuvěřitelnou lehkostí, tak to jako klobouk dolů, jako kolik mu je 18-19 let, to si vzpomenu, co jsem dělal v 18-19, tak je to vždycky strašná, vždycky ta komparace. Ale Tomáš už tady míně Barcelonu, když jsem teďka zmínil Griezmana, pro mě třeba Barcelona, jsem strašně zvědavý, jak se to sedne ten útok, který je asi podle jmén nejlepší na světě. Pravděpodobně tam dojde asi i Neymar, nebo nevím, možná teďka se to stopne, ale kdyby tam měl dojít, pro mě to je teda naprosto jako nepochopitelný kauf, jako z pohledu Barcelony, proč ho ještě potřebují, ale tak to nechám na nich, ale jako útok fantastický, ale úplně si nejsem jistý, že ten zbytek týmu je tak dostatečně silný třeba, ale třeba tady na začátku června budem říkat, proč Barcelona vyhrála titul. Jako přišel Frenkie de Jong, jako tam jsou taky takové ty faktory, které můžou hrát pro Barcelonu, ale asi pohled na favority je změní v tom vlastně. Van Dijk se stal hráčem roku UEFA, Karle, správná volba? Karle se zasmál spokojeně. Bez pochyby jednoznačně. No. Ne, jako já mám pro ně velkou slabost, že jo. Už jsem říkal, mi se líbí jako chlap, takže je to fakt, ne, teď vážně, prostě to, co on předvádí v Liverpoolu, to, co předváděl v té minulé sezóně, tak je naprosto výjimečný, nejlepší stoper na světě, elegantní, viděli jsme, že vlastně v té minulé sezóně přes něj nikdo neprošel, vlastně, že ta statistika byla úžasná a jsem rád, ono se to i včera objevilo, že prostě po čase vyhrál tu, nebo že i obránce může vyhrát takovou anketu, kterou normálně vyhrávají útočníci nebo góloví hráči, takže za mě je to značně správná volba.
Za mě taky jednoznačně zaslouženě a přesně to Karel teďka naznačil nebo řekl, já jsem vždycky jako hrozně rád, když nějakou takovou cenu získá ať už obránce, nebo prostě hráč, který je trochu jiný než Messi, Ronaldo, Neymar a spol. Proto jsem i třeba byl hrozně rád za Luku Modriče, který vyhrál zlatý míč, i když zrovna třeba ten druhý půl rok té sezony, za kterou to získal, neměl dobrý, možná to mohl víc ještě třeba získat za sezonu předtím, samozřejmě pomohlo mu k tomu mistrovství světa, ale obecně jsem rád, když se vlastně jakoby ohodnotí i jiných hráčů a zrovna u Van Dijka je to za minulou sezonu úplně jako bez debat, že on dokázal pozvednout v podstatě celou tu defenzivu Liverpoolu. A ještě ten další faktor je samozřejmě tak nejraději se díváme na ofenzivní hráče, že jo, co předvedou s míčem, góly krásné a tak dále. A u něj jako u obránce opravdu na tu jeho hru je prostě radost se dívat, jo? To je stejný požitek, jak když vidím útočníka, protože prostě narovnaný, jo, hlava nahoře, prostě organizuje elegantně, jo, rychlý, přesně ve správný čas, na správném místě, jo, a opravdu je radost se na něj, na tu jeho hru dívat. Já do dneška, jako, když jsem mluví o Van Dijkovi, vždycky si vzpomínu ten moment, když jsem ho viděl, jak ho tam povodil ve vápně Pavel Kadeřábek, dal proti Nizozemsku góla a to jsem si říkal, tyjo, Van Dijk, jakej si, tyjo. A podívejme se, kde... A to bylo naposledy, kdy ho někdo odešel, jo? A teďka bylo, jak zmiňoval jsi to, že ho nikdo nepřešel, no, tak teď, jasně, Mangala hodil na Instagram to srovnání, jak to bylo. No, Van Dijka nikdo nepřišel, nějaký 75 zápasů mě nikdo nepřišel 2 roky, takže abych to zvážil ještě více. Ale jo, Van Dijk určitě správná volba. Já jsem rád, že konečně se nelpí jenom na tom, kolik dodal gólů a nejsou to závody vlastně Messi, Ronaldo, ale konečně tam i ten faktor, jak ovlivní ten hráč celý tým a jak třeba i působí v kabině a teda a teda. Jsem zvědav, kdy se dočkáme toho, kdy to vyhraje nějaký golman. To bude složitější. Teďka už asi jo, no, teďka ani mě nenapadá, kdo by měl tak dominantní. Alisson. To by musel ale Van Dijk se nechat obcházet a Alisson víc chytat. No. Z dnešního Football Focus podcastu je to všechno. Díky Tomáši, Karle a Pavle za vaše glosy a postřehy. Díky za pozvání. Díky za pozvání. Děkujem, Hinku. A díky taky vám, že nás posloucháte. S dalším dílem jsme zpátky opět na začátku příštího týdne. Mezitím můžete zavítat na web footballfocus.cz, chtsport.cz a tradičně jsme na Spotify, Soundcloudu, v iTunes i na YouTube. Mějte se hezky.